Armement des tours dans la destination de la porte.
There is 25 degrees Celsius. Please keep your seatbelt not on the seatbelt time and then switch to out. Wear a manual but mobile phone. Must not be used until we arrive at our baggage stand. Before leaving the aircraft, please be careful when opening the overhead compartment in case anything falls out. Thank you for traveling with us on this Air France flight. On behalf of the Air France KLM on our flight department, we wish you a Můžete mluvit, já to natáčím. Žere za tři. That one's correct. The other one was sunny. 432. Hi, see, that's it. Takže to je Beňová, Zlatka a to je moje. To je hezký číslo 434. Potom, pak jsou tam takový třeba, když jsou ty dlouhý, jo? Tak vyroženě napítí, nebo já bych zvracel, jo, a tak. To je moc pěkný. Všecko, co se dělá. To by takhle bych si ji zapamatovala konečně. A je to na zlu nebo na jo? Mám se tě svá do objektivu? Jak jsou krásná od včerejška, od rána neučesaná. Umí si hlavu. Počala pod sprchu, zuby vyčistit. Jako nachystali a 8.50 se bude odjíždět, no, od hotelu. Pojede se na tady někam semka, Šimín Bunka Hall, do nějaké haly. Tam dostaneme, jak jsem pochopila, šatnu, která bude nějaká osmá. To je asi osmá, tady jsem
A tam se najdeme a tam budeme. Tam budeme, ta šatna, my budeme vyskrát a o tom bude teda, potom se nám má přijdou nějací japonští studenti, kteří nás mohli zdávat, dokupit ty písničky, co jsme dělali ještě znovu. A budou a ty japonské věci. Potom se naučili, tak znovu jen z japonštiny. Takže dostaneme exkurs do japonštiny. Ne, protože to bude takový workshop. Takový workshop prostě, aby se té kultury misi. Oni to chtějí mít všechno precizně. Ani to by řečeno nám nevěří. Ale to je právě o tom, aby se ti studenti taky dostali těmi. Takže tak přijde 6 nebo nějaký, kolik jich přijde, říkám, že 6. Potom bude zkouška a například ta bude 16:15 a hodinu a čtvrtce to bude jako zkoušet. Takže to znamená, že když odjedeme, tím autobusem, aby si volky teda vzali koncert japonský. To bude jenom repetrace zkrátka, jako si řekl. Tady není jako přesně napsané, co to bude, možná to bude něco připravené jinak, že nás budou učit třeba něco. Já se natáčím. Ale já vůbec ne, já to vůbec neznám. Když chodí chlap do podniku, tak přinese dvě na lic. Aha. Tak jim to děček, to byl tím dědečku. Ano. Dvojí tradiční. Dvojí tradiční. Dvojí tradiční. Dvojí tradiční. Včera otvírá tady s manuál. No, it's yours? Mine. No, just...
Teď se stejka, já to natáčím. Ono je prostředko a každý děcko má na jiné straně silnice, no to mě dostalo teď. No, rozčil se. Maruško, ale neprdelo jsem. Teď točí. No a když tak jo, to, já si na... Teď já, jo? Dobrý, ještě jedno a ono to vypne. Jo. Nebo toč. Co jste vymysleli? Máme tady, kde my jsme autorem. Jdeš se mnou? Jo? Tak zkusíme to, jo? Za maminkou, no jasně. Ahoj. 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 Bye bye. Zajímáme.
hezky. Te čeká důle. Čokoládu chtěla, no. Čoklid. Čokoládu. Čoklid. Jo. A máš nougat? Karamel. Ne, to nežeru. Ne? Řekni, že nougat. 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 Golden nougat. Golden nugget. Kdybych neměl dietu, tak si to dám taky. To doufám, že není pro mě, ale. Ne, to je tady pro tu milostivou vidlivá. Kolik to stojí? 350. Ale jsem si to vymyslel. A teď se dělá, co si budu dělat. 350. Co si budu dělat? Já ti tam přesunáky do toho zamítám. Kolik to jsou 100?
se budu žrát. Já něco počím. Bo. Kousky čokolády. Není banání kejka. Trošku nafty ještě. Nafta, trošku. No. Diesel, diesel. Hej, my to tady šudlíme, víš? Šudli, šudli. To je japonský, šudli, šudli. Niche. Konču. To taví hrozně. Czech Republic, jsme to říkali. Nemáte ani jmény v Čekoslovakia. Čekoslovakia? No, Čekoslovakia, no. V Nagánu jsme vám dali na prdel, no. Ice hockey. No, ice cream, ice hockey. A teďka prostě tak jedu a tam na straně byl takový... Já jsem na straně. Vyvinutý, jo, prostě hřebec. Tak Čech říká, paní učitelko, co má ten hřebec mezi noha? A paní učitelka říká, Pepičko, to nic ne. A Pepiček se rozčil a říká, ty stará kurvo, to by nestačil ani fabrický komín. Tak, máma říká, no jed, jak bych si to vysvětlila, no to je, když představ si, to je taková kočka v prášku. Ježiš, já tam mám video na sobu. Aha. Ježiš, kolik to má pat. Kurva. Převážila mě kabela. Teď tam bylo červené tlačítko. Začalo blikat a během dvou minut, ještě než se dušila, tam byl policajt s červenou šiltovkou. To byl on byl s nůžkama, ne? Ten dobrý, a proto tam byl tak dlouho, až to vysvětlil. To tě vyšetřoval, jo? Ono vojel, ten dědek. Hranět radosti, že nemá hokudu. Karle, děkuji.
Jedna hromadě. Na něco. A ti klademe na vrch. Ukaž jí takhle. Komu to mám vode za to? Please. Tady. Kudy tudy? Tam, tam. Si pojedeme autobus. Bus. Yes. Bye bus. Yes. Natáčím. Čo? Teď. Ty vole. Ale to byl ale fofr.
dobrý, Karle. Brouk jede. Čím s japonským až mi jde. Ten druhý. Ten druhý. Oba zaraz. Topinky. A jo, to je kurma. Och, to máme všichni. A pak se jako teda dali jsme si normální teplomě, ten máme normální teplomě, ale my se jí pokazil nějak letadlo. Ale ne, tak jako je dobrý, že to tak udělali, že prostě to vyšetřili, no. No, to jsem byla opatření. A znáte to, jak ten doktor psal ten recept teploměrem? Máš ty šlupy? Ještě máš celý, než půjde ty, jo? Dokonale. Úžasné. Tady se navrhuje, že bychom si nechali
Memory card. A. I'm sorry to interrupt you, but it is very clear outside. You can see Mount Fuji right now. Thank you.
jo, chci ho vidět. Na co ti chytal? Cože? Na co ti chytal? Nechytal. Ale nechytal. Přikládal hlavu. Jo, přikládal. Mojí hlavu na jeho prsa. Já myslel naopak. Jo, já jsem mu říkala, hele, hele, a říkala jsem tomu, že říkáme jak nějakou pořádku. Říkala tomu, že peněženka, ano, peněženka. Máte, do peněženky, podívejte se ještě. A myslím, že bychom se dneska měli rozloučit, poděkovat samozřejmě tady za pěkné, prostě pěkný pobyt. A nebo to není nikdo, jo, takže když tady byl pěkný spole do toho hotelu, Lučka. Ale klíče jste mi vzali všichni? Ještě ne, takže mi chce odevzat. A já poprosím Kelly, a Maruška je tady? Tráva, rozsevaní tráva, ej, Lučka, Lučka, široká. Slavnostní. Žně? Počali.
Počkej, to je pantomima, ne? A to je kreslení. Ona může kreslit? Jo, to se střídá. Tak,
Tady jsme. To jsou sami prdeláči. To není cibula přece toto. Zima.
Barbina. Jedno slovo. Jedno. Zasi. Pauza. Účes. Kudrny vlny. Banán. Kráska. Ido. Ido. Modla. Ne, tak nevím, fakt. Thank you.
Thank you. Bye. Tu, no. Tu prostě ne, tam tu. Ne, tam. Ne, tam. Ne, tam. Tu. Ne, tam. Kurva, tak musíš tu ruku nechat na ten díl. Ne, ty dvě, jak jsou dvě. Pomaly, slowly. Vedle. Jo. Ježíš, já jsem vůl. Tak dobře, no. Dobrý, že jo? Good? Je to dobrý, že jo? Jo. Kam nás svezeš? Svezeš nás? Co? English. Ne, Czech. Ale to. Já jsem Czech Republic. Čechoslovakia. Čeko. Čeko. Oh. Umíš česky? Do you speak Czech? English or Czech? Czech, no Czech. English, a little. Very little. Tak jeď, ať ti nebudu tíkat o prachy. Okay. Čau. Těšíte se zítra na pláž? Třeba nás to překvapí, třeba se zbudíme a bude se ty sluníčů. Ale ono a Maruška se neomluví Kelly a nedá jí to, tak vážení, já vám oznamuji, že tuto ostudu nespolknu a že se Skřivánkem se loučí tímto způsobem. Toto není možné, tato vizitka, toto jednání. Berte to na vědomí. Večer máte příležitost přes Marušku toho vyřešit. Běžte za ní soukromě, žádný nechce vědět jméno nebo jména, ale toto, než odletíte, to musíme prosím vás vyřešit. No to je strašný, to, co se stalo. To si nemůžeme prosím vás zahraničí dovolit. Jo? Vícekrát, prosím vás, bych skutečně nemohli tady se vícekrát. A vězte, že to může být také i v novinách a může to být všude pozornit. Tady ten pán, který stojí za vámi v těch brýlích, Your wish can be achieved later. Jo, takže to je přání budou splněna později. You are dead. No possibility. Dead. Boyfriend. No chance of having a date. Víš, že nebudeš mít rande. Dneska až zítra. Academy. Going to a good school. Budeš na dobrou školu. Ah, tak to je pravda. Zvláštní. Not possible this year. It's not possible this year. So you cannot go to a very good school this year. A ne, ale ne tento rok. Tento rok není možné jít na dobrou školu. Lost and found. Wait for a long time. Prostě musíš na všechno si počkat ještě. No to je vidět. Trip or tour.
refrain from having too expensive trip. Refrain from stop giving me too expensive. Měla bys přestat s drahými výletama. Měla bys přestat s drahými výlety. Enterprise. Měla bys jít do Ameriky na business. Business. Stay calm, stay behind. Tak to musí ještě stay behind znamená, že Prospali jste se? Já jsem to chtěla učinit hned, jak jsme vyjeli, ale otočila jsem se a viděla jsem, že skoro všichni máte zavřené oči, tak jsem vás nechtěla budit. Já si myslím, že nastal vhodný okamžik, abychom zrekapitulovali tak nějak tady ten náš veliký projekt, který se podařil uskutečnit díky mnoha lidem. A díky také především vám všem. Když jak si jsem přišla na myšlenku, že bychom mohli následovat výzerku, že bychom se do Japonska mohli podívat také, to byly lidi hloni na podzim, tak samozřejmě jsme si o to popovídali s panem profesorem, tak jsem se prostě o to pustila a zhruba od ledna se začalo systematicky na tomto cíli pracovat. Jednak teda z pohledu organizačního, finančního zabezpečení, také komunikace, to znamená korespondence, no a samozřejmě vy v učebně pod německým vedením pana profesora. Můžu vám říci, že to vůbec nebylo jednoduché, že teda těch hodin a nocí bylo stráveno teda velice, velice mnoho. A je pravdou také, že od zhruba poloviny ledna až do odjezdu se nic jiného nedělalo. Je pravda také ta, že japonská strana se začala víceméně častěji ozývat až někdy kolem dubna, takže my jsme do té doby byli my ti aktivní, kteří jsme posílali maily s různými dotazy, protože jsme potřebovali připravit. Jak ti aspoň přidrž. To se neboj. Ne, no je to přidrž. No jenom nebo, jenom nebo. Ještě jedno přitěžení a budu to slyšet do konce života.
Jo, a tohle jak tam ještě. Is everyone here? Stůj, zde nechci fotit. Tak a mám všechny tři. Rychle.
permis, vous changez d'aéroport, les carrières de France sont à votre disposition. Si vous êtes en correspondance sur un vol Air France au départ d'Orly ou sur le TGV, veuillez récupérer vos bagages à l'arrivée. Sur l'ensemble de nos destinations, nos partenaires Hertz et les hôtels Accor vous proposent leur service. Ladies and gentlemen, we are beginning to descend to Paris Charles de Gaulle. Please return to your seat. And make sure that your current baggage is in the overhead compartment or underneath the seat in front of you. All exits must remain clear of luggage. Air France coaches are available to take you into Paris or to another airport. If you are transferring to an Air France flight leaving from Orly or to the TGV high-speed train, please collect your luggage on arrival. Our partners Hertz and the hotel group will be pleased to serve you in any Air France destination.
Trošičku prasečí chřipky, ne? Bylo to vynikající, vy jste byli skvělí a moc se mi to líbilo.